Na displeji vidím akorát, že na byt nikdy nevydělám a na holku pomalu potřebuju lejstro, abych se na ní vůbec mohl podívat. Aspoň koukáš na mapu, nejen do mobilu. Vidíš tohle? 30. roky 19. století, první koleje, pak páry. Z Vídně tekly prachy, tady se makalo a z venkova byla průmyslová země. A nekradlo se? Kradlo a fest, ale mezi konví a polem byla krátká hadice. Pár šíbrů si cvrklo do kapsy, ale zbytek vody dopad na zem, trať se prostě postavila. Zkus si to srovnat s dálnicí dneska. Dneska mám pocit, že už si na nic nešáhnu, politika lejstra, dotace, jen samý uždibování. Venkovský balík taky netušil, co s ním udělá trať za Záhumenkem za 50 let. Jen nadával, že mu mašina plaší kravky. Dneska jsou koleje jinde. AI, internet, to je tvoje železnice. Češi lokomotivu nevymysleli, patenty neměli, ale jezdit na tom jsme uměli sakra dobře. Takže mám doufat, že z toho něco bude? Ne doufat, najdi si svou mašinu, ta trať už tady roste, jen ji zatím pořádně nevidíš.